Oficiálně mám Mirajskou ID. Jenom prosím kartu. No problem. Jdeme jenom prosím kartu a kávu. A jako správný Čech musím jít nakupovat tam, kde je sleva. Servus, zdravím z Dubaje. Právě jedu do firmy, která mi tady zakládala firmu, takže jsem jim zaplatil. Proces byl velmi rychlý, protože jsem mluvil se spousty lidmi, Čechama, Slovákama. A samozřejmě někteří mi doporučovali to nejlevnější, ale já nechci nikdy to nejlevnější, já chci to nejrychlejší, protože první pravidlo biznisu je rychlost. Já nemám problém zaplatit, ale musí to být rychle, pro mě je to podstatnější. Jo? Takže jsou lidi, kteří si tady zakládali firmy měsíce, já jsem měl firmu založenou za týden, od doby, kdy se to spustilo. Teď si jdu vyzvednout aj ID, takže už mám Emirates ID, to si jdu taky vyzvednout. Visa, takže všechno připravené. Rozhodl jsem se točit vlogy, protože to je prostě nový svět, jak rozšířit myšlenky, jak rozšířit a sdílet s váma tu moji cestu k miliardě. A chci inspirovat, ten můj cílem je inspirovat a motivovat lidi, že můžou být úspěšní taky, když budou chtít. How are you? Okay. We don't record you. No problem. Don't worry. So, we show. Same. Everywhere, right? Same. No. Visitor parking. Huh? Visitor parking only. Oh, visitor parking. Okay. Have a nice day. Yo, stay with you. Bye. Tady jsme v International Business Tower, tady sídlí ta firma Beacon. Se jmenuje, která mi zakládala firmu, protože tady odsud budu dělat mezinárodní obchody. Více se dozvíte, sledujte moji cestu. Já chci udělat miliardu, takže samozřejmě potřebuji expandovat i do zahraničí. Z Česka je to docela nereálné. Tam se stali miliardáři většinou podnikatelé, kteří začali v 90. Na privatizaci, kde to bylo extrémně jednoduché. Každý ti půjčil prachy s 1% úrokem. Takže teď je úplně nová doba, jiná doba. A já to budu s váma sdílet. Jdem zaparkovat a tom si jdu vyzvednout Emirates ID a dokumenty o firmě Marcus X Enterprises Dubai. Check it out. Funny story, včera jdu do Dubai Mallu. Potřeboval jsem tričko nějaké. Jdu do Armani, říkám, jo, tohle tričko super. Beru tu platit a 2000 dirham, to je 12 000. No takže 12 000 korun českých, ne, za to tričko jsem utek asi. Že já si nekupuju věci podle toho, podle značky, nebo podle, jako i podle značky, ale hlavně podle toho, jestli se mi to líbí, jo, jestli se mi to líbí. Já mám rád jednoduché trička a kurva 12 000 jsem nečekal, ale už mi to byl blbá, jak jsem to zaplatil a kurva 12 000 za také triko. Welcome to Dubai. How are you? It's so good to see you. Come. We are filming. Hi, nice to see you. Come. Okay, here. So welcome to Beacon, right? Ooh. These are Marcus's documents. Look. Okay. What is that? This is all your company documents, original copy. So this is the memorandum of association. Your company is registered here in Dubai. You have a license and you can invoice to your clients. Look, Marcus X Enterprises. Takže úspěch, dubajská firma založena. What's this? All other company documents, certification of formation. Mm-hmm. You got the trade license. Oh, trade license. Co znamená, že můžu obchodovat z Dubaje. Já tady plánuju biznis na světovém trhu, takže nejlepší výhoda, v Dubaji nevedeš účetnictví, chápeš to? Žádné účetnictví, žádné doklady. To je velký problém podnikatelů, že já mám v Česku 6 firm a furt řeším, z čeho co zaplatit to, tamto doklad, tady neplatíš daně, nevedeš účetnictví, nechávají tě podnikat, děkuji předu a máš pozornost furt na vizi a tvoření. Amazing! Amazing. Oh, razíčko. You're very on. Yeah.
On vlastní razítko. That's amazing. Thank you very much. You're welcome. I appreciate it. We're happy to have you. Oh, dark chocolate. Dark. That's, you know, that's fine. I can do dark. I can do dark. Perfect. That's amazing. My ID? Your ID card. Takže ještě bych měl dostat ID. What means? Look at that! Here is your Emirates ID. Boom! Takže oficiálně mám Emirateskou ID. That's amazing. For 2 years, right? Yeah. 2 years. Ah, that's amazing. Takže nová éra, začínám podnikání tady v Dubaji, které bude podnikat na světovém trhu. A s čím? To se ještě dozvíte, nemůžu prozradit všechno, abyste byli trošku zvědaví. Nicméně, jak jsem říkal, já chci udělat miliardu, což znamená, že teďka jsem založil firmu v Dubaji. Za 3 týdny letím do Miami, kde budu zakládat firmu v Americe, kde budu obchodovat na Amazonu. A mám už tady rozjednaný první obchod, řádek milionů velký. Takže držte palce, ono to vyjde. Sledujte moji cestu dál. Důvod, proč to dělám, je, abych vás inspiroval, že kluk z chudé rodiny, otec řidič kamionu, maminka pracovala na úřadě práce celý život jako referentka, 3 děti, nikdy jsme neměli auto, nebyli jsme jakože úplně chudí, ale prostě neměli jsme auto. Dostával jsem 150 korun na týden, když jsem žil na internátě, neměl jsem nic. Všechno, co budu, jsem začal budovat od nuly. Nedostal jsem od svých rodičů žádné peníze do startu. Nikdo mi nepomohl, co se týče finančně, všechno si vybudoval od nuly. A když můžu já, můžeš i ty. Vajíčka, miluju vajíčka. Vajíčka, avokádo musí být, turkey ham. Miluju. A marmeláda. Miluji marmeládu. Snídaně je základ, ne. I když je 3:45, já teprve snídám. Víte proč? Že chci být hladový. Já se nenasnídám a nejdu se nažrat. Já potřebuji být hladový. Stanu, bum, práce, bum, video, e-maily, telefony. Zkusí to. Nejlépe se pracuje, když jsi hladový. Takže já jím první jídlo, většinou buď až oběd, a někdy mám okolo oběda chuť ještě na tu snídaní. Takže to je moje první jídlo, 3:45, proč? Protože moje priorita je business, number one. Vyzvedl jsem si emirátské ID a všechny papíry potřebné k tomu, že mám oficiálně založenou firmu tady, s kterou tady budu obchodovat na mezinárodní poli biznesu. Takže teďka potřebuji ještě zajet do Dubai Mall, takže jedem do Dubai Mall, což je taky nejslavnější obchodák tady. A potřebuji si koupit kartu, simku oficiální, bych mohl potvrzovat platby a mohl dostat bankovní účet, že během 2 dnů bych měl mít bankovní účet a k tomu potřebuju mít telefonní číslo tady. Takže jedem do Dubai Mallu, abych si ho koupil. Parking v Dubai Mallu je někdy problém. A co je husté zkušenost, už se mi tady 2x stalo, jak tady lidi fungují. Frajer, mají vytírat podlahu, klizeč a vidí, že nemůžu najít parking. No má je přiskočil a začal mi hledat parking. A našel mi parking. Chápete to? Prostě to nebyl vůbec jeho post, on měl uklízet. On viděl, že někdo nemůže najít parking, odhodil metlu a šel mi pomáhat najít parking. Neskutečné. V životě jsem nic takového nikdy nezažil, že lidi tak moc se zajímají o to, aby pomohli druhému, i když to není náplň jeho práce. I'm a fucking Uvědomte si taky, že jsem člověk, který má smysl pro humor. To znamená, že nemůžete brát úplně všechno tak vážně. Já mám rád humor, já mám rád srandu. To znamená, že řeknu zarob ty love, tak ti myslím zarob kurva love. Drž mě od obchodu, jdem jenom prosím kartu. No problem. Jdeme jenom prosím kartu a kávu. Máme kávu, sim kartu a jdeme domů. Žádné nákupy, jo? Žádné nákupy.
Versace, jdem. Versace, no dobré, tak zajdem do Versace. Dáme Versace. A Bellman, protože Bellman Paris mají 75% slevu a jako správný Čech musí mít nakupovat je sleva. Bellman Paris, přijel Čech, ten jde kupovat jenom tam, kde jsou slevy. Důležité v Dubai Mall je nosit brýle. Víte proč? Ne kvůli stylu. Tady po venku, vždycky u obchodu stojí lidi. Jdeš a oni ti hned jebnou ten parfém do oka. Musíš mít brýle, to je základ. Už jsme se najedli a jsem tak plný, že už se mi nechce chodit po tom Dubai Mallu, že tady něco najít je na 20 minut. Že nebudu zas až takový Čecháček a nenechám se nalákat slevama. A jdem dom a jdem zacvičit. A nebo Markus nemá prachy a šetří. To je taky možnost. Už nikdy